Jsou situace, kdy je naprosto v pořádku si poplakat, zanadávat, zařvat. Když je nešťastných doma a má vztah na prd, většinou se to stejně prolne i do té práce a do toho profesního zdravě dupnout a říct, a teď ne, teď prostě chci mít chvíli pro sebe a vy mi ji dopřejete. Když jsem naštvaná, tak třeba uklízím hodně. Když jsem smutná, tak si pustím písničky. Je potřeba najít si někoho, kdo už je tam, kam chceš dojít i ty. Chtěla bych jim vzkázat, že strach je naprosto v pořádku. Jeden den zvládnu být právě tou ženou mnoha rolí. Takže až začnou menstruovat i ty dvě malí, co tady máme, tak kolik jich budu mít doma? Dobrý den, dámy a pánové, milí diváci. Vítám vás u dalšího podcastu Nejsme normální. Dnes tu se mnou sedí Michaela Vokálová. Míšo, vítej. Děkuju za pozvání, ahoj. Míša je podnikatelka, autorka několika e-booků, žena, manželka, matka tří dětí a taky moje kamarádka. Míšo, chceš tomu představení něco dodat? Nebo zapomněla jsem na něco? Já si myslím, že kromě takových těch běžných ženských rolí jako uklízečka, kuchařka, pradlena, občas učitelka si to vystihla úplně dokonale, Baru. Jo, dobře, děkuju. Pojďme rovnou z ostra, jak dlouho podnikáš? Hele, poprvé jsem k podnikání přičuchla tak před 10 lety, ale nebylo to úplně v téhleté formě, jako to je teďka v současnosti. Vystřídala jsem klasický MLMko, pak i klasické podnikání ve službách, jako manikérka. No a v současné chvíli podnikám, budu si svoji vlastní značku, svůj vlastní brand přes sociální sítě a snažím se pomáhat převážně ženám. Vlastně v čem podnikáš? Vím, že se staráš o zdraví a krásu především žen, i když musím teda dodat, že některé služby využijí i muži nebo některý z produktů. Určitě. Strašně ráda na tebe koukám na sociálních sítích, protože tvoje prezentace na Facebooku je opravdu jako zábavná a poutavá. Jak nemám na sociální sítě čas, tak u tebe se hrozně ráda pozastavím. Co tím jako říkáš lidem? Tak snažím se asi předat tu message, že to podnikání nemusí být otravný pro ostatní, že to nemusí být jenom o tom někoho neustále oslovovat a v uvozovkách obtěžovat nějakým nabízením produktů. Snažím se to předat nějakou zábavnou formou a zároveň tomu dodat takovou tu osvětu. Bych řekla, že spíš se snažím šířit osvětu a nějaký povědomí o ženském zdraví a že to prostě není jenom o tom, o té povrchové péči, ale že to musí jít zevnitř třeba trošičku víc do hloubky. Takže mám tomu rozumět tak, že ta péče není jenom vlastně o tělo, ale i pomáháš vlastně v té péči o ducha té ženy? Taky, v podstatě taky. Mimo jiné musím říct, že máš krásně zpracované webovky. Já si tě tam najdu, oslovím tě a jak to pokračuje dál? Ty mě oslovíš, zanecháš nějakou zprávu, vzkaz, no a já tě kontaktuju zpátky. Buď si zavoláme, napíšeme si a já v první řadě vyzjistím vlastně, proč jsi mě vůbec vyhledala, kontaktovala, co tě tíží, jestli je to nějaký zdravotní problém nebo kosmetický problém. No a pak společně nacházíme řešení. Samozřejmě jsem schopná ti doporučit nějaký produkty, ale dát ti i rady třeba ohledně denní rutiny, co třeba změnit ve svých návycích, co ti může pomoct. Takže vyloženě já tě můžu oslovit, že mám nějaký zdravotní problém a ty mi řekneš, jestli se to týká špatné mé životosprávy nebo jestli mi pomůže něco jiného. Taky. Super. Rozhodně bych teda ráda vyzdvihla, že se nestavím do role lékaře. Nejdu proti doktorům, nestavím se do té role, ale beru to tak, jakože skrze ty produkty, které já jsem sama si zamilovala, tak můžu pomoct třeba při té současné lékařské péči. Je to jenom jako doprovod, podpůrný. Přesně tak. Podpůrná věc. Je super, že to říkáš. A říkáš to na každý ty konzultaci, nebo ty ženy, když se zeptají, tak jako nenutíš jim to, zeptám se tě, tak to budu vědět, jinak o tom nemluvíš. Vždycky o tom mluvím, jo. Jasně, vždycky. Nic není samospásný a tak jako všechno souvisí se vším. Ty produkty, které já jsem si zamilovala, tak jsou vlastně zaměřený nebo jsou vyráběný na základě tradiční čínské medicíny. Takže je tam vysoký procento přírodních látek, bylin a tak, ale
nejdu nikdy proti lékařům a nikdy nebudu tvrdit, že prostě jenom tyhle produkty jsou samospásní a že tě zachrání. To upřímně na tobě uznávám, protože já miluju obchodníky, biznesmeny, kteří vlastně využívají to, co propagují. Čili tohle je hodně podstatné pro mě, že máš vyzkoušeno to, co prodáváš a víš, jak se to chová a tak dále. Všimla jsem si, že máš v logu svým napsáno, máš na výběr vždycky. Co tím vyjadřuješ? Přesně to, co je napsané. Prostě vždycky máš podle mýho názoru na výběr. Vždycky máš na výběr, jakým dopravním prostředkem pojedeš, jaký jídlo si dáš, ale vždycky máš na výběr i... Já teď asi vím, kam trošku možná narážíš. Jsou v životě situace, které si člověk nevybere a nejsou hezký. Ale ty máš vždycky na výběr, jak se k té situaci postavíš, jak zareaguješ a co si z té situace vezmeš, odneseš do budoucna. Tohle tím myslím. Trochu jinak řečeno, každý jsme strůjce svého štěstí. Taky by se to dalo tak. Jasně, čemu, vždycky se tam objeví něco, u čeho si nejseš vědoma, že bys si to zapříčinila sama, ale zase podle toho máš pak to rozhodnutí, jak zareaguješ, jestli budeš v roli oběti nebo v roli tvůrce. Přesně tak. A je důležitý, není hamba položit se do role oběti. Jsou situace, kdy je naprosto v pořádku si poplakat, zanadávat, zařvat. Ale nesmí to trvat moc dlouho. Prostě je zapotřebí uznat, kdy teď už je na čase z toho bahínka vstát, přestat se v něm rochnit a jdeme dál a jdeme ten život žít a ne přežívat. Já jsem strašně ráda, že tohle říkáš. Nemám ráda, když někdo říká strašně ráda. Já jsem ohromně ráda, že tohle říkáš, protože jako když dokážeš už sama u sebe vyhodnotit, v jaký seš roli, tak to už je vlastně první bod k úspěchu. A já jsem to zažila u svého kouče, kdy mu říkám, jako já jsem teď fakt do prčic v té roli, oběti, jak z toho ven, ale už jako uvědomění, že jsi v té roli, je fakt super. A teď se můžeme vlastně přichystat na to, jakou cestu dát tomu, aby jsme se dostali do té role tvůrce. Děkuju, že jsi to řekla, tohle to je super. Takže vlastně v tom logu je všechno, co chci říct a velice výstižně a krátce. Můžu s tím spojit vlastně základní kameny našich životů? Protože nevím, jestli to vnímáš, ale jsou tři základní kameny. Je to jako já, hojnost a vztahy. A ty by se měly rozdělovat, neměli bychom to nechávat úplně prolínat, měli bychom umět udělat u toho tlustou čáru a buď žít rodinný život, vztahovej, nebo vztahovat se, nebo vydělávat peníze, nebo se starat sama o sebe. Jak ty to máš? Dokážeš to rozdělit? A já bych to asi úplně nerozdělovala. Já si jako pořád myslím, že tyhle ty věci je možný, aby byly v nějaký synergii a v nějaký souhře, protože si myslím, že se navzájem ovlivňují. Spousta lidí, když je nešťastných doma a má vztah na prd, většinou se to stejně prolne i do té práce a do toho profesního života a jde to prostě všechno ke dnu. Takže já si myslím, že by mělo být fajn, aby to bylo vyvážený, tak. Ale na rovinu přiznávám, že i mně samotný se to dlouho nedařilo. Já mám pocit, že sama sebe jsem jako stavěla až na nějaký prostě další místo a je to teprve krátce, kdy jsem se naučila si jako zdravě dupnout a říct, a teď ne, teď prostě chci mít chvíli pro sebe a vy mi ji dopřejete. A to je asi ta věc, proč jsem se na to asi vůbec zeptala, jo? Protože matka tří dětí, myslím si, že úspěšná podnikatelka, v roli manželský tě nevidím, ale jsi stále energická. Jako, na čem jdeš, nebo co děláš jinak, jako? To prostě nemůže být ani pravda, jako. Ale není to tak vždycky. To víš, že tu energii taky jako nemám, ale prostě to nedávám jako asi najevo ven. Já si to tak jako zpracuju sama v sobě, hodně mi pomáhají se ven projít, zakřičet si. Já chodím do lesa. Asi bych to neměla to říkat. To teda neříkej. Pardon, zvířátka. Křičíme doma do pračky. Ale třeba. Jako občas, do polštáře. Ne, to jsem četla u jedné metody. Je potřeba najít si nějakou, přesně tak, nějakou takovou metodu, která ti pomůže. A nejsem, to víš, že nejsem pořád jako
Takhle. Dobře, ale velice často tě tak vidím, možná nevycházíš, když úplně takhle fresh nejseš. Každopádně ten relax je ta procházka v přírodě, nebo co ti ještě pomáhá k tomu, aby si nabrala tu energii? Ale být o samotě. Já jsem strašně jako ráda sama. Možná právě proto, že tak málo kdy se mi to jako podaří. Ale to je super, protože to spousta lidí neumí. Jako. Já jsem ráda. Já třeba nerozumím lidem, kteří se jako nudějí. Mm-hmm. Já se asi neumím nudit. Já si vždycky najdu něco, čím se zabavím. A když jsem naštvaná, tak třeba uklízím hodně. Pocit, že to potřebuji ze sebe jako dostat tu energii, tak uklízím. Když jsem smutná, tak si pustím písničky. Nebo podcast něčí, kdo mě prostě tak jako nabudí, zvedne, nebo jdu do té přírody se projít. Prostě mám pocit, že jsem si našla na každou nějakou takovou svoji emoci lék. Jako negativní emoci, myslím. A přece jenom těch životních rolích máš fakt hodně. Jak to zvládáš vyvážit? Máš na to nějaký time management? Máš to jako načasovaný? Nebo opravdu se stává, že pracuješ doma, když by ses chtěla věnovat dětem, nebo to máš vyloženě jako rozdělený? Teď jsem tou mámou, teď jsem tou podnikatelkou a teď jsem tou manželkou. Jo, je potřeba to začít rozdělovat. Ze začátku mi to teda úplně nešlo, to přiznávám, byl to takový jako chaos, ale teď už se snažím vždycky zamyslet se, když mám před sebou nějaký seznam prostě úkolů, co je potřeba udělat, tak první, na čem přemýšlím, jestli to jsou úkoly, které dokážu splnit, když bude zbytek členů domácnosti doma, anebo je potřeba je splnit, když doma nikdo není a mám na to klid. Nebo jestli to jsou úkoly, které můžu splnit večer, když uspím, když dám děti prostě spát, tak jestli je můžu splnit v tu dobu. Jasně, klientům asi volat v tu dobu nebudu, ale můžu tvořit právě něco, nějaký obsah na ty sítě a tak, takže to většinou tvořím po večerech. Jakože ty zábavný videa točíš večer? Stříhám, titulkuju, anebo k ním vymýšlím text. Ne, večer jim točím. Jakože to už bys mi přišla nadpřirozeně energická, ale ano, to by náš kameraman řekl, že denní světlo je na to ideální, takže to schvaluji, ale i po té stránce energie bych řekla, že už to není úplně normální, ale o to jsi v našem podcastu. Víš, proč jsem si tě taky pozvala? Já hrozně chci předat nějakou message lidem, ale spíš ženám, protože já v tobě vidím velkou právě tu sílu, obdiv k tvému nějakému životnímu příběhu, který je fakt náročný, se dostaneme. Ale ty jsi dneska úspěšnou podnikatelkou a matkou 3 dětí. A opakuju to znovu, protože já si to nedokážu představit, protože zatím sama žádný dítě nemám, ale spousta přátel, kamarádek s dětmi mám a vím, že jako nejsou schopní dělat nic moc a říkají, že i s jedním dítětem je to náročný. Pojď dát nějakou message, nějakou sílu ženám, nějakou odvahu, jak to jde zvládat a proč a pokud chtějí, jak mají začít. To je otázek, víte? Promiň. Jo. Úplně taková kulometná palba, ale... Tak se pojď, rozpovídej se. Ale dobře si řekla to proč. Protože to je na tom to nejdůležitější. A já bych hlavně na začátku řekla, že já jsem si myslela, že to je jako normální. Že když něco chci, tak si zatím jdu. Ale čím dál tím víc postupem času zjišťuju, že vlastně nejsem úplně normální, že tohle dělám, zvládám a vlastně jsem to podnikání ještě nepověsila na hřebík a nevzdala to, pořád se zatím jdu. Ale přesně to proč, to mě drží. Já už totiž si dneska neumím představit se nechat zavřít na 8 hodin někam do kanceláře. Moje silný proč je trávit s dětma čas, kdy já chci, nedovolovat se nikoho, jestli můžu jít dřív z práce na třídní schůzky s dětma k lékaři, což je fakt náročný, přestože teda klepu, děti mám zdraví a máme jenom takový ty běžný preventivní kontroly, rovnátka a tak dále. Ale i tak je to prostě časově náročný. A chci jezdit na výlety a já nechci čekat na víkend, než pojedu na výlet a pak hudrat, že celou sobotu pršelo. Sakryš, chtěli jsme do té zoo a jako nejedeme nikam, trčíme doma. Já se chci sebrat a jet na zámek ve středu, kdy tam bude nejméně lidí. A ne hudrat, že v sobotu, v neděli jako nic nevidím, protože tam vyjedou všichni.
Tohle je to moje silný proč, proto se zatím jdu a buduju to. A že to je těžký? Je to sakra těžký. Ale stojí mi to za to. Zní to jako krásně a vyloženě bych řekla, že se s tím příkladem, proč by lidi měli podnikat, protože získají kus nějaký svobody a organizují si čas sami. Ale spousta podnikatelů si myslím, že jsou ještě víc zaneprázdnění, než když by chodili do toho zaměstnání. K tomu musí být nějaká cesta a nějaká sebehodnota. Je to spojený s tím, že prostě na sobě pracuješ, že se máš ráda a že věnuješ ten čas sama sobě? No jasně. Jasně, pořád na sobě se snažím pracovat, pořád na sobě makám, snažím se vzdělávat. Já si myslím, že u nás na vsi spousta lidí si klepalo na čelo, když já jsem v podstatě do téhletý současné podoby podnikání naskočila hned po porodu třetí dcery. A prostě jsem chodila po vsi, vozila jsem jí v kočárku a měla jsem sluchátka v uších. A místo toho, abych si tam pouštěla prostě nějaký juchuchu písničky, tak jsem si pouštěla vzdělávací podcasty, webináře, který jsem nestihla, protože byly třeba v tu dobu, kdy já jsem večer jí koupala a všechno jsem to prostě doháněla. Nevynechala jsem nic, doháněla jsem to po nocích, využívala jsem každou volnou chvilku a podnikání vlastně, který dělám já, tak je úžasný, že já můžu podnikat odkudkoliv, nejsem vázaná žádným místem, oproti třeba podnikání ve službách, který jsem si taky zažila. Tak mě k tomu podnikání stačí mobil, připojení k internetu a je mi jedno, jestli vyřídím ty telefonáty a e-maily v létě ze zahrady, což miluju úplně, já se těším na svoji pergolovou kancelář. Ježiš, to je bomba. Takže ty jsi měla třetí dítě a v tu chvíli jsi začala podnikat. No, v tu chvíli jsem jako ještě víc šlápla do těch pedálů a rozjela tohle to. To je neuvěřitelný. Jsem se ještě naložila, viď? To je neuvěřitelný. Ale asi to souvisí s tím, že jsi vybrala obor, který teda jde dělat odkudkoliv. Ale samozřejmě tě to musí bavit. A musí to tě to naplňovat. A to je všechno hezký. A lidi tě pak vidějí, tyjo, tak ona má tři děti, má chlapa, je to podnikatelka a má se dobře. Přátelé, je zatím velikánský úsilí a my jsme se s Míšou bavili nejenom před natáčením, ale jsme kamarádky, víte? A jako fakt není úplně vidět, co je zatím. My studujeme o víkendech, jezdíme na různé semináře, nejenom sledujeme podcasty, ale prostě webináře. To není jenom živý, to je i samozřejmě online. A prostě je to hodně, ale musí člověk opravdu chtít. Takže dát si tam nějaký to silný proč. Určitě. Určitě. A když už by ty ženy, třeba na té mateřské, nechtěly být těmi závislými a doma se nudějí a tedy, nebo nejsou spokojené, tak dobře, zjistí nějaký proč. Jak najdou to, jak? Jak jsi třeba začala? Já jsem se nadchla pro ty produkty. Mě osobně pomohly. A pro mě pak bylo jako logický šířit to dál. To je jako když si přečteš dobrou knížku, tak jo, máš taky potřebu ji doporučit dál. Jo, takže já jsem začala doporučovat dál. A pak samozřejmě, tímhletím je teda potřeba asi začít, bych zmínila. A, no a pak je potřeba najít si někoho, kdo už je tam, kam chceš dojít i ty. To je super. A od toho se učit a jeho třeba nebát se ho oslovit. Jo, protože já už dneska musím říct, že za mnou chodí pro radu i holky úplně z jiných firem, z jiných týmů a nemám problém prostě někomu poradit. To je super, jako fakt si teď řekla hodně podstatnou věc. Inspirovat se od někoho úspěšného, kdo už v tom, co mě baví nebo zajímá, něco dokázal. Takže já bych řekla, že důležitý je najít si to proč, ale pak i si sepsat třeba, co mě v životě baví a jak se k tomu přiblížit, abych se mohla živit tím, co mě baví. Protože já si myslím, že ve chvíli, kdy si řekneme, a já si myslím, že ty tam seš, jakože nechodíš do práce, ale že se chodíš bavit a přesto si tím vyděláš, tak je to prostě úplně super. Ale to jsi řekla přesně, chodíš se tím bavit. To mi tuhle právě řekla nejmladší tříletá dcera. Mami, proč se maluješ? A já, no víš, protože až si tě vezme babička, tak já půjdu pracovat. Jo. Si se budeš volat s kamarádkama, viď? Takže jo, o tomhle je moje práce prostě, no. Je tam ještě něco, co bys chtěla vyřídit těm holkám, kteří třeba chtějí a mají strach? Chtěla bych jim vzkázat, že strach je naprosto v pořádku.
Strach nás má chránit, ale neměli bychom se jim nechávat omezovat a zastavit. Každý má strach. I já mám, ještě dneska mám strach. Ježíš Maria, jaký strach, já jsem měla sem jít a sednout si sem před ty kamery. Ale vždycky si dám na misku váh ten strach, pojmenuju si, z čeho mám ten strach, a na druhou stranu té misky, na druhou stranu těch váh si dám, co nejhoršího se mi může stát, když to udělám, anebo naopak, co nejlepšího se může stát, když do toho půjdu. A pokud by na téhletý straně váh mělo být to, že moje, ať už tady povídání s tebou, nebo nějaký moje video, pomůže být jedný jediný ženě v tom rozhodnutí, udělat změnu, nebo jí to pomůže s jejím zdravotním, kosmetickým problémem, tak to prostě stojí za to. To jsi řekla opět skvěle a já ti za to děkuju, protože jako zaznívají tady fakt zásadní věci a super je vůbec identifikovat ten strach a když už o něm vím, tak je super říct, OK, teď tady je a jak s ním naložím, co s ním budu dělat. A vlastně není potřeba odbourávat, ale umět s ním pracovat. A jak jsi říkala, strach je přirozená věc a každý ho někdy máme. Já jsem zmínila, že jsi autorkou několika e-booků. Pojď nám říct, kolik jich je, názvy a proč. Wow. E-booky jsou tři. Ten úplně prvotina, který jsem napsala, tak je e-book Tvůj muž má čtyři ženy. Je to e-book, který se dotýká ženské cykličnosti, kterou já sama jsem objevila teprve nedávno. Měla jsem vlastně, je to na základě toho, že já jsem sama se sebou měla velký problém. Já jsem pořád řešila, proč je to tak, že jeden den zvládnu být právě tou ženou mnoha rolí a nevím, jestli dřív mám míchat guláš nebo zametat, točit videa a tak. A rázem přijde týden, kde se mi nechce absolutně do ničeho. Nemám náladu, nejsem schopná vyplodit ze sebe jedinou souvislou větu, napsat, natož napsat nějaký prostě příspěvek. A pátrala jsem, proč se to tak děje. No až když jsem vlastně pronikla do tajů ženské cykličnosti, tak jsem pochopila, že je to naprosto normální, v pořádku a nemá smysl se za to pranýřovat. Naopak je dobrý zjistit si, jaký jsou moje zesílené schopnosti v určitý fázi ženského cyklu a naučit se je využívat. To je třeba super. A už to umíš? No, mimo kameru ti třeba prozradím, kdy je dobrý si požádat třeba šéfa o přidání platu. I když vím, že ty teda šéfa žádnýho taky nemáš, ale věřím tomu, že můžeme. Ostatní tvoje kamarádky by ti za tuhle radu třeba utrhly ruce. Máš na, vidíš, takže už zase myslíš na ostatní. Ale to je super, já tohle to znám od Veroniky Fejkřen, tím Verču zdravím. A je super to ovládat, není úplně jako lehký to zvládnout. Za mě ideální si psát, jak se cítím třeba i každý den, než si na to najedu, abych vůbec zjistila, v jaký ty fázi jsem. Ale nevím, jestli jsi o tom někdy zkoušela mluvit s manželem. Já jsem mu říkala, že teda má doma čtyři ženy. A vůbec na tom nevidí nic výhodného. Můj muž taky ne. A ten na to tenkrát dodal. Takže až začnou menstruovat i ty dvě malí, co tady máme, tak kolik jich budu mít doma? No. Takže ten se trošku jako vyděsil. Je to fajn, vůči komunikaci, mysli na to, nestrať myšlenku, vůči komunikaci s manželem, že když už poznám já samu sebe, tak já mu to můžu říct a my máme třeba takovou domluvu, že opravdu i muži mají své dny, mimo jiné, takže my máme takovou domluvu, že když se necítíme OK, takže si to předem řekneme a je to super, jako funguje to. Tak my domluvu úplně nemáme. Já jsem rovnou svýmu muži vytvořila tahák. To je super. Máme ho na lednici. Mimochodem, tenhle ten tahák je právě součástí e-booku Konec ženským potížím, takže u mě na webovkách se k němu můžou ostatní ženy dostat. A musím říct, že to funguje naprosto dokonale. Ten tahák je vlastně rozdělený na čtyři části. V každé části je vlastně pojmenovaná ta fáze ženského cyklu. Ano. A já jenom chodím a takhle tím tahákem na lednici otáčím, aby ta moje aktuální fáze byla vždycky nahoře.
Takže on takhle koukne, jo, dynamická. Tak už se nedivím, proč tady lítá dneska s hadrem, do toho tady má rozdělanýho něco na noťasu a tak dále. Naopak ví, že když se dostanu do fáze třeba ovulační, tak budu milá. Takže to je super. Já jsem, nevím, jestli máš přímo tu magnetku, ale viděla jsem, že ono jich existuje X, jako v biznisu, vůči dětem, vůči manželovi a tak dále. Přesně. A je to super, no, akorát jsem na to ještě nenajela, ale uvidíme. Zatím to zvládáme vykomunikovat bez toho, ale v biznisu bych to třeba i poradila. Mm-hmm. Jako my jsme na tomhle školení právě byli i s kolegama, určitý cykličnosti, a je to super, že ty kluci vědí, že vůbec něco takového je, že nemůžeme jet prostě 4 týdny v měsíci úplně stejně, jak to mají kluci naplánovaný, a že se s tím musí nějak pracovat a že někdy je vhodný nám něco říct a někdy ne. Takže já už to mám třeba v týmu s mýma klukama nastavený tak, když mi chtějí říct něco bolavého nebo zákeřného nebo velkého, tak se zeptají, v jaké fázi jsem. To je super. A myslím si, že by to mělo fungovat i v zaměstnání. Že by třeba ženy měly od zaměstnavatelů dostávat třeba jednou v tom cyklu i nárok na den volna. Protože si myslím, že nevím, jak to vnímáš ty, ale spousta žen to má tak, že třeba nemá chuť ani vylejzat. Což my jako podnikání si můžeme dovolit, že jo. A když mají zaměstnance, tak to úplně tak jednoduchý není. Přesně, je to složitý. Tak, další z tvý tvorby. Další z mý tvorby je právě i zmiňovaný e-book Konec ženským potížím, ve kterém právě je součást tohoto e-booku i ten tahák pro partnera. No a poslední je, jak zkrotit PMS, neboli premenstruační syndrom. A čtou to i muži? Ale nečtou to muži. Takže je to vyloženě pro ženy. I když si myslím, že třeba nějaký takovej tatínek, který je sám na výchovu dcery, to bylo by to fajn. To je docela jako trefná myšlenka. Život se s tebou rozhodně nemazlil. A dokážeš o tom mluvit? Určitě. Jo. Jsou věci, které totiž v životě se dějí, ale my si nepřipouštíme, že by se mohly stát zrovna nám. Co se ti stalo? No, stalo se to, že jsem se takhle jednou ráno rozloučila s partnerem a už jsme se nikdy neviděli. Prostě se stalo to, že mi jeho život vzal. Já před sebou dneska vidím silnou ženu. Vím, že nás posilují tady ty okamžiky v životě, protože to prostě posílí, ale až za nějakou dobu. Ale v tu chvíli je to taková darda v životě, když asi není tajemstvím, že už jste měli syna na světě. Tak jak v tu chvíli se zachovat? Pokud nám nechci říct, co se přímo stalo, tak jak jsi se s tím vůbec vypořádala, když teda tvůj muž odešel? Co se stalo? Partnerovi bylo v té době 37 let, takže mladý, štíhlej, sportovec. A stalo se to, že odjel na motokrosový trénink a už se z něj nevrátil. Nemohla za to motorka, nemohl za to ten sport, mohlo za to srdce. Srdce, který selhalo, a vlastně až posmrtně z pitvy se zjistilo, že se jednalo o vrozenou srdeční vadu. Nic, s ničím se neléčil do té doby, na nic si nestěžoval, prostě, jak se řekla, byla to darda. Raz na raz. Něco nečekaného, něco, co si člověk nepřipouští v tak mladém věku. My není tajemstvím, že jsme od sebe byli měli větší věkový rozestup. Jak už jsem řekla, partnerovi bylo 37 let, mě bylo 22. A je to tak, bylo to těžký. Představovala jsem si, nebo plánovala jsem v tu chvíli, že spíš než parté budu rozvážet svatební oznámení. Já vím, že to i tehdy bylo nějak v plánu, že už jste tohle to plánovali. A nevím, jak se s tím jako člověk může vypořádat. V tu chvíli ty musíš řešit danou situaci. Ale zároveň tady musíš být jako silnou matkou pro toho syna. Je to
to dítě třeba jako ten život a budič, co tě tady drží jako nad vodou? Stoprocentně. Já si myslím, že každý, komu se stane takováhle smutná událost v životě, tak by si měl najít tu kotvu nějakou, která ho bude držet. A pro mě to byl ten syn, jednoznačně. Protože jasně, že mě napadaly takové myšlenky, že to prostě nedám. Mm-hmm. A že to nezvládnu, že chci jít za ním. Mm-hmm. Ale nemůžete. Pak se podíváš do té postýlky na to malý spící dítě a musíš tady být pro něj. Musíš prostě tady být silná. A on synovi vlastně v tu dobu bylo necelých 7 měsíců. Mm-hmm. Takže na jednu stranu to byla výhoda v tom, že já jsem měla prostor se s tím vypořádat sama a byla jsem ušetřena takových těch otázek dětských, kdy přijede táta domů a kde je táta. Mm-hmm. Na druhou stranu 7měsíční dítě ti nedá ten prostor se prostě vybrečet. Mm-hmm. Jo, mami, teď ti není dobře, teď tě nechám vybrečet, teď tě nechám vyspat. To se neptá. Prostě když se v noci zbudí, tak potřebuje tu mámu a potřebuje, aby tam byla pro něj. Takže já jsem musela fungovat. Prostě, nebo jinak, nemusela. Vlastně nemusela. Ale dokonale to zase vystihuje to, co mám v tom logu. Že vždycky máš na výběr. Ano, mohla jsem se složit, zhroutit, možná se nechat utlumit nějakýma lékama, ale co ten syn? Já jsem si vybrala tu druhou variantu. Bejt tady pro toho syna a společně nějak překonat tohle špatný období a jít prostě dál, no. Smekám před tebou, jak nejenom si tu situaci zvládla, protože já na to pamatuju, ale jak vůbec o tom dokážeš mluvit a jak vidíš, ano, chceš něco k tomu dodat? Chci k tomu dodat. Já jsem vlastně se o tom nebála mluvit nikdy. Mám pocit, že spíš mělo okolí problém o tom se mnou mluvit. Oni spíš se báli, aby mě to nějak nerozhodilo, nevrátilo zpátky do té doby. Takže spíš si myslím, že okolí mělo větší problém o tom mluvit než já. A musím se přiznat, že dnešní rozhovor tady s tebou je první, kdy já jsem ochotná takhle o tom mluvit veřejně. Já si myslím, že spousta mých klientek a spousta lidí, co mě sleduje na sociálních sítích, vůbec tuhle tu moji historii nezná. Mm-hmm. A cíleně. Já jsem nechtěla v lidech vzbuzovat lítost. Já jsem chtěla přitahovat lidi do svého okolí, ať už přátelé, nebo obchodní partnery, partnerky, kolegyně, tak svojí energií, aby za mnou šli proto, kdo jsem já a jaká jsem, a ne proto, co strašného se mi v životě stalo. Za to si tě taky nesmírně vážím a ani nechci, aby to vyznělo tak, že jako tady z tebe děláme nějakého chudáka, nebo jak jsi říkala, že z tebe má vyzařovat nějaký prožitek, ale pro mě je podstatný to, že my jsme se o tom bavili spolu, jestli to vůbec otevřít nebo ne, ale ty moc dobře víš, že já dnes a denně podobné příběhy s klienty řeším. A prostě spousta lidí si myslí, že jsou mladý, mně se nic nemůže stát. Prostě je to fakt jako náhoda, ale ty jsi tehdy taky myslela, že se ti to nemůže stát. No jasně, jasně, že to by mě v životě by mě to nenapadlo. A to je i ten důvod, proč jsem kejvla na tohle povídání a že i zabrousíme do tohoto tématu, protože dneska už jsem ve fázi, kdy je mi asi jedno, co si o mě ostatní budou myslet. Ne takhle. Jinak. Ten strach z toho, že za mnou lidi půjdou kvůli lítosti a budou mě litovat, převážilo to, že bych ráda tímhletím rozhovorem předala message právě ostatním a upozornila je na tohle téma, že prostě se dějou v životě i špatné věci a dějou se i mladým lidem, dějou se lidem, kteří by v životě neřekli, že se můžou stát jim. A ne jak se na to připravit, ale jak se k tomu postavit, jak se s tím vypořádat a na co si dá případně pozor. My víme, že já pracuji ve financích a spousta lidí mi říká, peníze ale už jako toho člověka nevrátěj. Myslím si, že jsme se o tom hodně bavili. Peníze sice nevrátěj, ale aspoň ti pomůžou v tu danou chvíli řešit míň těch průšvihů, než je potřeba řešit.
což, pardon, nejsi jediný příběh, který já znám, a měla jsem to i v osobním životě. Mm-hmm. A ono pak se z toho dostat, když máš řešit ještě tu finanční stránku, jako náročný. Já se musím přiznat, že vlastně tenkrát jsem partnera dokopala vyloženě uzavřít pojistku. Zařídila jsem ji, uzavřeli jsme ji, ale nikdy by mě nenapadlo, že to bude z tohohle důvodu. Já jsem přemýšlela nad tím, že tady máme teď malýho syna, partner se živil rukama jako automechanik a právě začal, znovu si splnil sen, pořídil si motokrosovou tu motorku, začal jezdit a mě jelo jenom v hlavě to, upadneš, zlomíš si ruku, neschopenka, 0-0 prd, já na rodičáku. Z čeho budeme žít? Co budeme dělat? Takže spíš jsem tu pojistku uzavírala z tohohle toho důvodu, kdyby vypadl právě jeho příjem z důvodu zranění na té motorce. A to byl i ten důvod, proč vyšší částka vlastně na plnění té pojistky byla v případě úrazu a podstatně nižší byla v případě nemoci. Takže se zdá, že tě to vůbec jako nevytrhlo, ta pojistka, protože to byla ta nemoc. Nenadarmo klientům říkáme, že z 95% se týká ty věci nemocí a 5% úrazu. Takže no, já jsem moc ráda, že jsi to zmínila, protože je to fakt podstatné téma a já jsem asi s tím fakt otravná a tluču to do hlavy všech lidí, koho potkám, klientům, jsem v tomhle ohledu hrozně přísná, ale sama jsem si prožila, ty víš, nějaké věci, že jsem opravdu rok byla na neschopence, pak jsem vstoupila do nějakého invalidního důchodu a měla jsem tehdy tak špatně nastavenou pojistku, že mi nikdo nic neplnil. A když bych tehdy měla na živobytí a nemuseli jsme řešit to, co jsme řešili, tak já jsem mohla být zdravotně v pohodě třeba o rok dřív, protože co nás uzdravuje? Psychika. A když máme aspoň ty finance, tak můžeme po téhle stránce, že máme co třeba dát do pusy synovi a tak dále, tak prostě je to hodně důležitý. Míšo, já jsem moc ráda, že jsme tohle otevřeli. Je tam něco, co by si k tomu ještě chtěla dodat? Nebo dát nějakou message lidem? Protože pro mě, proč jsme to otevřeli a díky ještě jednou, že si dovolila. Kdybychom měli alespoň jednomu člověku společně tady pomoct, že si to vyslechne, že zváží ty věci, že nikdy neříkej nikdy a že prostě si třeba jenom nechá zkontrolovat to životní pojištění, tak, že by mohl dneska být třeba, nebo cítit se bezpečně. Já bych asi jenom zopakovala to, co ty jsi zmínila. Peníze vám toho milovaného člověka nevrátěj, ale rozhodně vám pomůžou to období bláta překonat jako s nás. Jo? Je rozdíl, jestli pak máte na hrbu starost o malý dítě, do toho řešíte ještě svoji psychiku a ještě musíte řešit existenční problémy, kde vzít na nájem, na jídlo a na život. A nebo jestli máte tohleto bez starosti, protože jste zabezpečený a ten čas můžete věnovat jenom péči o sebe a o ty svoje děti. A ještě k tomu dodám, že dneska už jsou takové možnosti, že poradí a pomůžou kouči a psychologové a myslím si, že to taky něco stojí. Takže mít na to ty finance rozhodně fajn. Míšo, já jsem nesmírně ráda, že jsi přijala pozvání. Přátelé, už vidíte, proč já celou dobu říkám, že v mých očích je Míša ohromně silný člověk, protože s tímhletím příběhem, který má za zády, zvládat takhle bravurně podnikání s třemi dětmi a s manželem na krku, s manželem doma, aby zastala i tuhle roli, je opravdu obdivuhodné a seš příkladem mnoha žen, nejenom v tom podnikání, ale i v tom dokázat se z toho sebrat. Když by ženy chtěly se na tebe obrátit, řešily nějaké problémy, ať už z tvojí profese, nebo i z toho prožitku, mohou? Určitě.
Budu ráda. Já jsem totiž, víš, proč jsem ráda, jsme to tu otevřeli taky? Pro spoustu lidí je to tabu. Ale myslím si, že mluvit o tom strašně pomáhá. A my těch příběhů v rodině máme několik. A podle mě, když si to v sobě, je prostě, není dobrý. Takže mluvte o tom, nebojte se, neděláte ze sebe chudáky, jenom pomáháte ostatním, aby ostatní mohli překonat, když se jim nějaká podobná bolest stane. Míšo, kde tě lidi najdou? Tak, najdou mě. U mě doma. Neříkej nám adresu. Ne, nebudu. Ale jinak mě najdou určitě na sociálních sítích, na Facebooku překvapivě jako Michaela Vokálová, na Instagramu jako Michaela _ Vokál. Mimochodem i na TikToku. Wow. Tam dáváš ty videa vtipný, jo? Tam právě nejsou až tak vtipný, ale tam spíš jsou víc do hloubky do toho ženského tématu. Menstruace, cykličnost a tak dále. A ty mě nesleduješ na TikToku. Ne, nemám TikTok, promiň. Tam se můj profil jmenuje Od kalhotek. Tak možná si ho založím. No a jinak mě můžou kontaktovat i přes moje webovky. Mám tam kontaktní formulář www.michaela-vokálová.cz. Mimochodem, děkuji za tvorbu webovek mojí kamarádce. Super. Míšo, velké díky, že jsi přijala pozvání, moc si toho vážím. A ať to všechno šlape tak, jak si přeješ, a jsi spokojená. Já moc děkuju za pozvání a pevně věřím, že tohle naše skromné povídání pomůže aspoň jedný, kdyby pomohlo. Přátelé, já moc krát děkuju, že jste shlídli náš podcast až do konce. Pokud budete chtít Míšu vyhledat, najdete pod videem. A prosím, pokud chcete podpořit náš podcast, dávejte odběr a lajky. V případě, že budete chtít něco podotknout, vytknout, pochválit, vítáme to. Mějte se krásně. We'll be right back.